se budeme magnetovat. Jsme u druhého mlejnu. Tady to vypadá hodně zajímavě. To zkusíme proházet a uvidíme, jestli něco najdeme. No. Ten mlejn je hodně vysoký, starý. Běda. Asi nějaký kolečko. Zajímavý. Dobrý do kuchyně, zvládno. Jo, tak pro dnešek to asi stačí. Nevím, jestli mě slyšíte, protože tady pod náma je turbína. Mají tady nějaký objeví nebo co. Myslím, že dneska docela jako dobrý. Ta bavička dobrá. Příště plánuju, že bychom koupili lodě, také jsme projížděli řeku a magnet tahali za sebou. Tak uvidíme, no. Jo, tak vás příště. Čau.